No, nic dáma panu, já vás vítám u druhého dílu z Mindru 2! Mindru 2! To je kouzelný, že Mindru 2 je druhý díl, takže tenhle díl bude našláplý a pak už to půjde jenom dolů s kvalitou. Nic dáma panu, jinak jsem tady dneska společně zase s Cukim, ahoj Cuky! Cukim, ahoj Cuky, ahoj! A dneska vám ukážu, jaký místo jsem si vybral, samozřejmě všechen progres, co tady za chvilku uvidíte, tak dělám na streamu, takže určitě choďte na mý streamy a za druhý, kupujte můj merch, budu se to moc rád, jako první odkaz v popisku, go merch, nikde jinde můj merch neseženete, pokud ano, tak tím merchem mě nepodpoříte a já za to nebudu moc ani vděčnej, protože jako, chápeš. Takže jenom na go merchi, jeden koupený merch, jedno IQ pro mě a my se na to vrhnout. Jak můžete si všimnout, tak už jsem si tady vybral nějakou hezkou lokaci, podívejte na to, je tady moc krásná lokace. Moc krásná lokace. Fakt to vypadá hezky. No, fakt to vypadá hezky. Jakoby není to nic extra dobře, ale mně to stačí. Jsem kousek od Cukyho, tam se dneska nepůjdem sice podívat. Můžeš zvenku. Dobře, zvenku ukázat, můžu, protože to už viděli všichni. Zvenku můžu. Zvenku ti to ukážu. Ale jinak, dámy a pánové, jak si se můžete kouknout, tak už mám diamantový brnění, který jsem zrovna udělal včera na streamu, protože jak my tady máme hardcore na tomhle serveru, tak je to prostě těžký v těch hláčkejvkách, do kterých se dneska i podíváme. Ne, a... to jsi neřekl, já nemám nic sebou, umřu. Ale dámy a pánové, já se tady půjdu takhle, já vám tady ukážu, co jsem tady za něm udělal. Domeček ještě nemám, bohužel, ale mám za to tady krásnou farmu. Tady mám na Kašiho tu množírnu, jo? Jep. A tady mám, trošku se doseká, je tady toho moc prostě no, a tady mám krávy, který taky budu muset rozmnožit. Ale to nejdůležitější je zase tady. Kamo, já prostě jdu jenom kolem a mám to tolik těch vajec. Tohle jsme vytěžili včera zrovna na streamu a dneska jsem si řekl, že bychom to mohli vytěžit tady na video, takže máš nějaký bloky? Cizí magorne. Ty, tak já musím domů. Já jsem šel úplně holej, holohlavej. Holohlavej? A máš aspoň jídlo? Mám, to jsem si vzal sebou. No vidí, tak to ještě, že tak, že tě nemusím krmit. Já jsem tady malé spadl do díry, chápeš? Do díry, já tam žádnou díru nemám. Ne, já ti ukážu, tady. Kam, tak to jsi tam vykopal ty, srando. Ne, Jo, jasně. No nic, my jdeme, já jdu pomaličku kopat, protože jsem si udělal, samozřejmě pokud se ptáte, tak mám silk tačku, rumpáč, jako pokud... Amory, a ta díra tady, ta je taky tady ode mě vykopaná? Jo, taky. Všechno. Jo, můžeš. Vedle, bohužel. Jdu to vykopat, takže on tady asi možná, že dá nějaký timelapsík malej, já to jdu kopat a za chvilku se uslyšíme. Dobře, rozhodl jsem se, že budu kopat jenom diamanty. Nemám na to nervy. Ne, ty vole, z jednoho 4, z druhého 3. Ty vole, 4. Počkej, co? To padá tolik toho, když mám Fortune 3. Ano, mám Fortune 3, měl jsem doopravdy docela štěstí na enchanty, až na armor, kde jsem doopravdy neměl štěstí. A z každý 30 vlastně mám jenom Protection 3 a nic. A nic prostě, jenom Fortune, teda Protection 3. To mě zajímalo, kolik z toho bude diamantů, třeba aspoň ten stack, že by vyšel. Kámo, to by mohlo i víc, možná. Ty vole, tam tak to... tak měl postavený. Ne, neměl. Kolik tam bylo? Máš přes tak, ne? Aha. Chápu. Takže 63 diamantů, no, tak to je moc pěkný teda. Takže ani ten stack, měl jsem tam, byl to 32 diamond ore, jo, který jsme včera, yes. 32, no, takže ani jako vlastně. Ani si nedostal dva z každý. Ale, jakoby, můžete se kouknout, že už jsem trošku majetnej, jakoby, ale stále to není to prostě to, co bych chtěl. Ale může vám ukázat tady, dáme a panové, že jsme tady včera taky na streamu, udělal jsem to 3 hodiny, můžu jakoby. A pozor, to jako hodiny. Musím uznat, že když jsem to viděl poprvý, tak teď... jsem říkal, Moritos nedělal ty, musel jsem mu trošku tam dát tu pomocnou ruku. Trošku, ale jenom. Ale jinak musím říct, že fakt dobrá práce. Tady jsme udělali konečně normální most. Tohle BTV, ano, dělal jsem to vlastně tak z 85% sám. Hele, takhle Mori udělal celý hořejšek a já jsem mu pomohl jenom právě s tím spotkem, takže já si myslím, že velmi dobrá práce od Moriho. Jako. Tohle je náš most, kterým se budu připravovat k Cukimu, který bydlí kousek tamhle. A tady, dámy a pánové, začíná to nejhlavnější, co tady máme, a to je náš společný enchant. Ten budeme pak muset nějak vymyslet ještě, no, tady doupravit. Budem. Já bych ti udělal nějakou budovu prostě. Já taky, ano. Jako ten tvůj
kostel nebo něco takového a prostě ano, ano. Enchantit, to bych taky udělal, to bych taky udělal, ale na ten most jsem doopravdy ten most nestavil včera 3 hodiny na streamu. Jak říkám, choďte na streamu, budu za to vděčný. A myslím si, že když na tohle už koukáte, pokud to home vydává ve 2 hodiny, tak asi nestreamu, ale každý večer teď, dejme tomu od 5 hodin, od 17.00 streamu Miner, tak určitě přijďte se podívat, budu se to moc rád. No a my se podívat k Tsukimu. Tsuki, jdem? A kde ty seš? Ty už jsi šel? Já už jsem šel, kousek. Tak jo, aha, tak já jsem za tebou, já jsem ještě oblížel ten most, já jsem si všiml, Tsuki... že jsem tam vynechal pár věcí. Jo, jo, takhle. Tsuki už samozřejmě dělal video z Mineru, takže se určitě na to můžete dojít podívat. Ale Tsuki bydlí hned kousek ode mě. Tsuki se přestěhoval z minulého. On totiž bydlel předtím tamhle. Tam přes, to sice nevidíte. A tamhle už vidíte malýho hobítka Tsukiho, jak se tam kouří z komínku. Ale ten detail toho komínu je fakt hustý. Jo, to se mi strašně líbí. A tady bydlí Tsuki, dámy a pánové. Pokud byste samozřejmě chtěli vidět Tsukiho video, tak si běžte kouknout na jeho YouTube. Včera tam dělal dokonce sklad. Yes, ale tam se mi nepůjdeme podívat. To je Tsukiho content. To je Tsukiho content. My jsme tady jenom, ale jenom takhle. No. Ale opravdu bydlíme kousek od sebe. Mára od nás bydlí fakt jako docela velký kus, takže bohužel to není už náš soused, ale budeme se snažit dostat určitě tam do komentáře, jestli botpen bude botpen na Mineru, bude botpen na Mineru. Budeme se snažit botpena dostat na Miner, ale momentálně Miner je ve zkušební fázi, jestli ten server kdy běží dobře. Zatím můžu teda říci, že ano. Jo, občas se objeví takový menší lag, ale myslíte si, že nás je tady. Pak jsem se lektil. Pak je nás tady hodně a všichni prostě něco dělají a mori tohle už nikdy nedělají, vole. Kámo, tohle mi včera udělal Eru, když jsem stavěl ten most. My jsme si povídali, najednou Eru přišel s vojčitem a zakřičil na mě, já jsem se vám posral. To na mě taky zkusil, taky to na mě zkusil, ale víš no, co? No, Tsuki, jsem se. Hele, Tsuki, mám pro tebe úkol. Ne. Vem si brnění a jdeme se podívat do Large Cavek, což vlastně způsobilo to, že vlastně díky ním, díky 1.18, Miner dostal novou podobu dvojku, jinak by už asi Miner nikdy nebyl, takže děkujem mnohokrát Mojangu za 1.18. Jdeme se podívat do velkých kejvek. Mori, já mám takový problém. Jaký? Nemáš aj já... No, tak nějak no. Dobře, já ti ho půjčím, pojď Tsuki, pojď. Počkej, já si ty něco vycraftím, co to? Ahoj! Jak jsem čumí tím oknem? Chuligány! Ty chuligány ovačkej! Zaleř! Ne, dobrý, nepotřebuji, mě to stačí takhle, Mori. Takhle mi to stačí. Takhle Ironový, a nemáš čepici? Nepotřebuji. Ani boty nemáš? Ne, nepotřebuji. Neumřeš snad, že ne? Ne, já jsem profík. Jo, to jsi... První den na Mineru, to jsi byl profesionál. Ale 9 smrtí, já si myslím, že už máme stejně, ne? Já jsem pak třetí den na Mineru umíral hodně. Protože jsem šel do Large Cavek a bylo to, je to hrozně těžší na ten, počkej, já se podívám. No to je právě ono, ty jsi totiž přece první den dělal farmy. Zatímco já jsem první den šel do těch cavek. Number of deaths 4x jsem umřel. A ty máš jenom 4, já mám 9, no. 4x jsem umřel, no. Ale jakože fakt hrozně hloupě jsem umřel. Tady, jakoby, když máte tady hardcore a máte tady ty large cavky, tak doopravdy nejhorší mob, co tam je, tak je skeleton. Yes. Doopravdy, protože ten skeleton je to prostě masakr. Jinak dámy a pánové, budu moc rád, když zhodnotíte, počkej, já se tady podívám takhle z dálky na ten most, když zhodnotíte do komentářů vlastně naší první stavbu, takovou větší, kterou jsme stavěli, nebo jsem stavěl, zhodnotíte do komentářů od jedničky do desítky, bodově 10 je nejvíc, 1 je nejmíň a budu moc rád, když tak to napište do komentářů, budu za to moc vděčný a určitě zanechte like pro další videa z Mineru. My jdeme. Já to zejdu rychle opravit, mě to hrozně iritovalo. Strejčku? Jo, já chápu, co tě iritovalo, protože to bylo... Jo, tam byly health bloky ještě. Jo. Takže já to rychle jenom opravím. Doufám, že se vám to opravdu líbí, jakoby je to takový udělaný do stylu... Trošku vlastně takovýho Harryho Pottera, ty vole, když to tak vezmeš. Jo, takový ten most, co tam byl, ano. Takový, on sice byl tam ten byl ústčí, ale vlastně celý dřevěný. Ale tohle z toho, no trošku to podobá. Ale dneska na streamu, to už bohužel vy neuvidíte, tak bych sem strašně rád chtěl udělat cestu až ke mně domů. A doufejme, že se to podaří. Doufám, že se to podaří. No, ty to máš kousíček, ty to máš blíž než já, ale... Já chci vidět, jak já potom budu stavět tu cestu, to bude celkem sranda. Ne, já to mám kopcema právě, víš? A ty to máš kopcema, takže ty budeš muset jako si s tím víc vyhrát, no já se budu snažit. Protože přeci jenom já jsem hobbit, chápeš, já jsem hobbit. Takže, hej víš co, ty bys mohl být, Mori, trpaslík, když bydlíš v horách. Rozumíš, a pak uděláme války, protože... Ale já nejsem trpaslík! No ale Mára staví Mordor, chápeš?
Jo, takhle, jo, že bychom to ale udělali jako týmově. No jasně, že... Jinak, Cuky, pojď za mnou, prosím, no, já jsem tady něco pak našel. Povídej dál a pojď za mnou. No, no, že já a ty bychom vlastně byli taková ta strana z Pána prstenů, že ty bys byl trpaslík a já hobbit, že jo? OK. A ty teď budeš mít takový to velký panství. Jestli se sem dostane bodě, tak by mohl být Gloom. To bych měl být já správně, ale... Hej, dej si větší render distance a vidíš tamhle to. Já vidím ty krápníky tam, jdeme tam. Já se tam pohybím, já se musím ale udělat nejdřív ten, musím se nejdřív udělat ten, štít to, nemám. To, bez štítu. Ty pičo, jestli umřu, vole. Bez, doopravdy bez, kamo, nemůžu, prosím tě, bez štítu můžu říct, že tady na je tom, to pain, na 1.18 to opravdu se nedá bejt, jakoby, doopravdy. Do normálních kejvkách dobře, v pohodě, ale v těch large kejvkách ani náhodou. Dobře, budu si muset vykraftit nový štít. Jak na to koukám? Mám, hele, ty ve 6. To je přesně vlastně na to. Let's go. Tady jsi měl připravený celou dobu, to čtěte. No ale mohli bychom takhle fakt jako Mori potom udělat i válku, že prakticky my, tím, že půjdeme třeba vytrolit Máru, tak budeme jako proti Mordoru. No vlastně, když si to tak vezmeš, tak jako Mára je... Mára tady má asi za poslední 4 dny nahrano asi tak 48 hodin. Za 4 dny. Tak to asi tak, takže Mára je momentálně jakoby velký nepřítel. Mára toho má hodně. Mára toho má hodně. Ryba. Ale my máme jako takovej ten s Cukim, takovej ten čilíček, takovej... Jedeme pomaličku, takže na streamech fakt děláme si srandu, povídáme si a tak dále, takže pokud se nudíte, nebo jste v karanténě, nebo jste prostě nemocný... Chcete povídat tak, prostě. Tak přijďte, budeme za to moc rádi, Cuky a... Dobrý. Já jsem se taky bál, protože jsem ti říkal, že asi umřu. Jdeme se tady podívat, co tady vidíme ty krápníky, to je... Ty tady máš i podvodní jeskyni, ty vole. Kde to vidíš? Já bych se tam utopil. Tamhle vidím, jo, vidím. No tak to bude asi součástí tady ty. No tak ty bych se za chvilku utopil. No tam už nejdu. Já tam taky nejdu, vole. Kamu by se oba dva utopili jak tupci, vole. Hele, tady vyplavem, tady máme ty hezkou chodbičku. No a už to tady začíná. Můžu ti tady ukrást nějaký ty? Myslíš, no a je to tady, hele, skeleton. Krápníky, au. Skeletoni, skeletoniu, pojď co jsem? Nebudeš na mě machrovat, bacha, cripple. No, to říkám cripple. A jinak si klidně ber ty krápníky, ale vypadá tady moc hezky. Ale tohle to vypadá jak zatopená large cave-ka a to já moc nemusím, protože... Hele, není to ani large cave-ka asi. Cuky, asi to není, jakoby, ne? Asi jakoby je to velký samozřejmě, ale není to to, co jsme chtěli, takže se vrátíme asi ke mně domů, ale podívej na to, tady puklina úplně celá. Já si tady jenom vemu pár těch krápníků, protože já jsem je hledal. Jinak, dámy a pánové, když tak se trošku omlouvám, mám tady trošku lagy, ano. No to je na to program, ale já jsem ještě bohužel ještě nestahoval. Já ti to pak řeknu, Mori. Jo. No ale, Cuky, budeme se muset dostat zpátky ke mně domů a to bude trošku těžší, že jsme sem... A víš co, mě se tam možná nechce, jak tobě domů už, Tak ale budeš muset, no. A co kdybychom to vzali tady třeba... Nepoď prosím tě ke mně domů, vole. Tak, yes. Dámy a pánové, teď vám ukážu můj úžasný důl. Neskákej až dolů, prosím tě, neskákej až dolů. Tam se těží Blackstone. Tady. Aha. Tady, dámy a pánové, se dostaneme do large cave-ky, kde jsem vlastně vytěžil všechny diamanty a tak dále, takže tam toho už asi moc nebude, ale neprozkoumal jsem to celý. Je to fakt velký a všechno, co tam najdeme, je moje Cuky. Ne, to ne. Jo. Když už mám, tady když silk, už tak, mám tady silk, takže dobrý. Počkej, já si tady nechám ten fortune. Počkej, já si tady nechám ten fortune, protože... Yes. Kámo, ty máš prostě ty dobrý cave-ky. To není fér. Počkej, to jsi ještě neviděl. Počkej. Ne, už mám nerva. Počkej, to jsi ještě neviděl, kámo. To je obrovský jak debil tady to. Reálně, doopravdy. No to jo, ale já mám taky obrovský kejvky, ale já nikde nemám krápníky. Fakt? No nikde, kámo. Tak se ber klidně jako, ale... No, proto jsem tě ukradl, jo. Jeden krápník, jeden diamant, jako. No tak to už pozdě, tady už si neberu nic. Mm-mm. Tak pojď, hele, pojď tady se mnou. Tady už jsem tak nějak trošku těžil. A jdeme dolů, tam, kde jsem těžil včera. A je to tam fakt obrovský, takže kdekoliv. Tam můžem něco najít. Kdekoliv. Au. Jdeš za mnou? Au, snažím se. Je to těžký, já vím. Kdybys no, viděl kdekoliv diamant. Asi, no. Budem muset asi pomaličku. Jako já furt píšou, když nechceš servát s mobama, tak proč netorčkuješ, já, protože vidím.
Kámo, jakoby sorry, ale tyhle tady to torčkovat, to by byl strašný oprus. Vždycky se torčkoval, jenom když jsi nic neviděl. Kam jdeš, počkej, já tady, ty jsi obíhal akorát. Já jsem to nějak oběh. A tady už začíná, jakoby to už jako vlastně začalo, jo. Ale large kivky jako kráva. Jako tady to je prostě, čum, to je awesome. Čum na to prostě, tady když se postavíš, tady u mě, tak čum na to. Já tady běhám, Mori, buď v klidu, akorát tady jsou nějaký mobky, se kterýma já si nechci povídat, utíkej. A tady už můžem těžit? Tady. Okay. Tady je to samozřejmě něco vytěžený, ale hodně toho jsem tady nevytěžil. Tak já jdu úplně dozadu někam. Můžeš tady proběhnout, schválně kdo toho najde víc, ty vole. Já si myslím, že ty asi, protože... Tady jsem ještě byl, jo, ty. No já právě koukám, že ty máš... To je možná, že většinej jsem čekal, ty vole. No je to hodně velké. Díra. Díra. A ty jsou ty, tak tebe si zabiju. Kdo? Jo, tady ty glouzky. Tak můžeš mít ty barevný ty totiž. Teda barevný, svítící cedulky. Ty jsi taky barevný. No občas. Hlavně koukej na stropy. Ty diamanty jsou hodně na stropech třeba. Jau. Kamu, ale... Já jsem si všiml, že jsi si hodně nevšiml. Jo, jak to? Když jsi streamoval, tak jsem si všiml, že jsi si hodně nevšiml. Ty tak ty jsi všímal, ale... Že? Ale kdyby si z toho všim příště. Já jsem zjistil, že tady jsou třeba nový bloky ironu, který vytěžíš a pak ti to dá 9 ironů z jednoho. Víš o tom, nebo to o tom nevíš? Nevím. Já jsem to včera zjistil, ty když Davel to řekl. O! Spawner na skelet! Dva spawnery vedle sebe, kámo! Na skeletony? Jo, oboje dvoje! Nice. Dej tam, já nemám torčky. To je jedno, tak to obestav tak, aby se nedostali ven z toho. Pojď za mnou. Já se snažím. Kámo, ježiš, jaký štěstí jsem měl. A já nevím, kde seš, ale... Počkej, já tam půjdu, já tady zkusím zastavit trošku aspoň. Co děláte, pánové? Nice, dostal jebu. O, diamondový sedlo, super. No, diamondový armor, ne, si chtěl říct. Diamondový, to jsem přesně chtěl říct, no. Řekl sedlo. Držubu, ne? To jsi úplně vyděsil, já teď přemýšlím, kde můžeš být. Počkej, já se vrátím, já jsem se tady točíš jako... Kámo, fakt, jaký štěstí, kámo, že prostě najdu... To je dobrý, no, ty dva spawnery, to se bude hodit. To na skeletony, prostě. Ale chápeš, oba dva? Hned vedle sebe, kámo, fakt hned vedle. Mít. Tady jsem, Cuky, teď jsem vyšel. Tady. Nazdar. Ty jo, dobře. Nazdar. Skoro se trefil. Snažil jsem se tam za tebou dostat, no. Přemýšlel jsem. Pojď, tady, takhle. Jako budeme mít hodně těch bone bloků potom, no, díky tomu. Tady jeden. Takhle se nakoukni, podívej. Yes. Jo, podívej, nakoukni. A tady, čum, tady jeden vedle druhý. Jo, to budeme muset nějak vymyslet, no. Ale to půjde, Moriš, to půjde. Zavři se, ať tě neublížej. Můžeš si ublížit, ale to je dobrý. Ale nic v tom jako nebylo jako, že třeba noč Apple ví, kdyby tam bylo... Oni tam nejsou moc jako, já nevím. No nejsou, oni jsou hlavně v těch pyramidách a takhle. Ale tady, když to ještě třeba projdem, tak bys tam tady ještě mohl najít jeden spawner. A nebo taky ne, heleď. Ale jakože dva spawnery takhle jako na ty té, jako to sorry, ale tu jsem měl teda štěstí teď. Jako ono ty spawnery se teď hledají o dost líp v tom, verzi. To ano. Tak se vracíme pomaličku zpátky. Máme hlavně, víme, kde jsou jako dva spawnery vedle sebe. A mob trapka by tady mohla dělat docela fakt snadně, protože od sebe jsou raz, dva, tři. No nejsou tak daleko, prostě 10 bloků jsou od sebe, 10 bloků jako. Což je jako masakr, že jo. To je prd. To je fakt prd. Ale diamanty tady nevidím. Taky nikde nic, tyjo. Na jaký jsme vejce? Minus 26, to je málo docela. Minus 40 jsem teď. Jo, já to vidím, ty seš totiž tamhle. A oni ty diamanty, co si budem, se takhle v těch kejpkách hledají docela na prd. Jo, hledají se, ono totiž, takhle, hele, podívej, tady vidím ten blok novej. Počkej, vidíš, že tady ten úplně. Jo, vidím to, vidím tak to, vidím to. Tak to, když vykopeš, tak ti z toho vypadne 9, jo? 9. Okay. Musíš to samozřejmě rozkraftit, jakoby, to. Jo, chápu. No, tak ten třeba, o tom jsem třeba, ale to je další. Jo, oni jsou dva vedle sebe byli, tady. To když to vlastně rozkraftíš, tak máš 9 iron ingotů. Okay. Samozřejmě, že to musí pak vypít, stále takže, to... Takže to je prostě něco jako ironový blok, ale je to z těch nevypečených ironů. Je to tak. Hele, tady máme tu s krystalama. Jo. Ty jsi tady taky hodně, btv. Ale tam už jsi taky byl. No, ale já si myslím, že prostě ukázali jsme large cave-ku. Prostě takhle tady vypadá na novém mineru. Jo, já se spavl. A já nevím, kudy se dostaneme domů. Já ti dovedu, já si tam mám tu cestu. Hele, vyšel jsem nahoru. Hovno. Máš? Ne. To je ta liana. Jo. Liany, debilní.
jsou hrozný bejtři. Já mám ještě takový problém, že jak já jsem barvoslepej, tak mi to dělá ještě větší problémy. Ale kámo, vždycky Tejto mi na dálku dělá hrozný problém, ale už běžím za tebou, Morisku. Veď mě, ale... senpai. Au, senpai. Já jsem skoro mrtvej. Já to zase vrátím domů rychleji, Sasuke. Tady není nějaký diamantík, abychom ho tady měli na videjku. Já myslel, že už mě vedeš domů, veď mě domů. Ještě ne, ještě nevedu. No nic, kašlem na to, jdeme domů. No, já si myslím, prostě jdeme domů. Nepoštěstil. Už tě celou dobu ved na druhou stranu. No tam, odkud jsme teď přišli, tak tam vlastně to. Že ty jsi mě celou dobu ved úplně vlastně na tady, druhou že, stranu. Tady takhle, jsem... tak. Počkej, teď. No, já vím, ty jsi tam byl celou dobu. Proč jsi tam odsaď skákal teda? Já jsem nevěděl, já jsem prostě spadnul omylem, no, prostě mleč, nech mě bejt. Nech mě žít a zemřít. On to tak vážně nemyslel. Nemyslel. Ty vole, za tebou je, kámo, nevotáčí se, armáda, nevotáčí vej, se. Ty vole. Dělej, jsou za tebou ty bagzy. Mám tady snajpra americkýho, ty vole. Au, další. Běžím, ty vole, kudy tudy do Bavorova. Tady, hele, tady jsou tady sloupy. Protože jsem to těžil. Tady dolů, takhle, podívej na to, hele, už jsme skoro doma, Cuky. Jo. Podívej ale na to, jak to tady vypadá hustě, čum na to prostě. Jako vypadá to hezky ty kejvky tady, no. Kámo, tady je to hrozně nebezpečné. A ty liány jsou ještě horší, vole. Z těch mám vždycky deprese. Mě štvou ty liány, protože já si to doopravdy pletu hrozně s těma diamantama. S diamantama, já tak. Ale hrozně! A ono si řeknete, jak si to může někdo plíst s diamantama, Ale pletu si to i já, ty vole, já to nejsem barvoslepej. A mně se líbí, že prostě jsou, furt se najdou tací, kteří si myslej, že si z toho děláme srandu a že ty reálně barvoslepej nejseš. Au, taky mě schodil nebel. Zap ho, bo já... Kámo, neznám se, kámo, tak ty, ještě jednou tě Dostal jí. No jo, dostal, vypínáky. Jako neviděl si, jaký mám ruce. Můžou se samozřejmě spawnout i lepší, i horší se můžou spawnout. A hlavně hodně large kejvek, co tady jsem koukal, tak je hrozně pod vodou. Už je to jako fakt zatopený hodně. Tady jsem měl hodně štěstí, že jsem našel takovouhle krásnou, kterou prostě... No. A tohle je vlastně asi všechno z tohoto videa, dámy a pánové. Já zde jsem nám takhle čepici, abyste mě hezky viděli. Já děkuju, dámy a pánové, já mám ten obličej šíp, ty vole. V zubu. No, to je asi v rameni, ale blbě. A v penisu ho mám dvakrát, no ne. Děkuju mnohokrát, dámy a pánové, pokud se zlíte, to bylo, pokud se vám dělali, nechte like, komentě, budu se to moc rád. Všechno podstatné máte v popisku jako můj merch, budu moc rád, když se ho koupíte, jediný kou merch. A máte tam ještě Twitch, kde streamu Miner, máte tam Instagram, budu moc rád, když mi tam dáte follow a Sukiho máte v titlu. Mějte se krásně, dámy a pánové, mějte se, pa, ahoj. Ahoj.